Až ho příště uvidíš, můžeš se ho zeptat, jak zní Pythagorova věta. Ano. Hlavně, že se dobře bavíte. Nechme toho. Promiň. Promiň. Chci morfium! Chci píchnout! Nebo chcípnout! No! Listen, next time you talk to him, could you ask him which one the strongest Power Ranger is? Oh, yeah. Oh, my life is just so amusing. Can we drop it now? Sorry, sorry. It's morphin' time! Stegosaurus! Tyrannosaurus!